Ahoj Mio, ahoj Same, ahoj úplně všechny děti i neděti. Jste tam? Já jsem tady, abychom si spolu na pokračování četli z deníku kocoura Modrooka. Veliká událost. Dny jsou stále kratší. Svět dávno přestal být zelený, je žlutý. Listí bylo stále více na zemi než na stromech. Po zahradě chodil pták kos, co má žlutý nos, a pták kosová, co nemá žlutý nos. Dělají stále totéž. Pozorně naslouchají zemi, pozorně se do země dívají. Najednou poskočí, odhodí spadlý list, klovnou a táhnou ze země tlustou žížalu. Kdysi jsem chtěl vidět, jak se pasou žížaly. Teď jsem viděl, jak se kosové pasou na žížalách. Dělají to celý den. Nebylo by těžké po některém z nich skočit. Já ale vím, že se to nesmí, a tak se na ně jen dívám. Myslel jsem, že po nich půjde Kiki, protože ta ještě nedostala od člověka zavyučenou, že chytat ptáky je zakázáno. Čekal jsem, že Kiki se do toho dá a že bude legrace, až ji za to náš člověk prožene studenou vodou. Ale já jsem v poslední době Kiki nějak nerozuměl. Byla divně vážná. Nehrála si se mnou ani s naším člověkem, jen seděla a seděla a velice upřeně se dívala na mne, na našeho člověka nebo nikam. Jenom by se pořád chovala, taky by pořád jedla. V posledních dnech jakoby něco hledala. Stále prolézala nejtemnější kouty. Zaleze a tiše sedí. Potom zase vyleze a prohlíží jiný, ještě temnější kout. Chodí velice pomalu, jakoby byla stará. Nedávno jsem vlezl za ní do takového temného doupátka, které si našla, a povídám: jestli Kiki stůněš, tak tě náš člověk vezme k člověku, který je celý bílý, a ten udělá, že nebudeš stonat. Kiki se na mne pomalu ohlédla a řekla: nestůňu. Tak se na mne zlobíš, Kiki? Nezlobí, Modrooko, jdi pryč. Asi opravdu nestonala, protože když se stůně, není žádná chuť do jídla. A Kiki baštila a taky začala náramně tloustnout. Bylo to velice divné. Kiki pořád hledala a hledala a jednoho dne jí náš člověk přinesl nový pelíšek. Byl tak hluboký, že jsem do něho neviděl. Ustlal jí v něm a sám Kiki do něho položil. Kiki v něm dlouho přešlapovala a potom začala příst, že je spokojená. Člověk dával pozor, abych tam nelezl za ní. Já bych stejně nešel, když Kiki nechtěla. Dnes ráno jdu ven a co vidím? Velké ticho. A všechno je bílé. Lidé chodí skoro tak tiše jako my a když mluví, je to slyšet velice daleko. Běžím k pelíšku, ve kterém je teď Kiki, aby se šla podívat na bílý svět. To ona ještě neviděla. Myslel jsem si, jaká to bude legrace, až Kiki bude otřepávat tlapky, protože ten bílý svět velice studí. U pelíšku jsem zůstal celý němý. Co si z něho kvikalo? A Kiki do toho chvíle mi něco říkala. Jinak než obyčejně. Kiki, ty máš myšku? Zavolal jsem. Děti máme, hlupáčku, ozvalo se z pelíšku. Mohu se na ně podívat, Kiki? Ještě ne. Mně najednou bylo velice dobře a řekl jsem: a máme jich hodně? Tolik, kolik máš tlapek. Já vím. A všechny jsou slepé, viď, Kiki? Řekl jsem, protože jsem si vzpomněl na děti zelenoočky. Však oni prokouknou, broukla Kiki. Já jich chtěl trochu poškádlit. Jsou hodně ošklivé, viď, Kiki?
Kiki vystrčila hlavu přes okraj pelíšku. Její oči byly jasně modré s úzkými černými čárkami. Dívala se chvíli na mne a najednou měla oči docela černé a řekla: jsou po tobě, modro očko. V tom mne popadl náš člověk za kůži na hřbetě a vystrčil mne za dveře. Já běžel do bílé zahrady, abych všem kocourům a taky zelenoočce oznámil tu novinu, že máme děti a že jsou velice krásné. Naše kočka ráda počká, než vrátíme se z procházky. Zvedne hlavu, skočí na plot, klade nám otázky. Jestli myši líp teď slyší, že se špatně chytají. Jestli stromy nejsou vyšší, když se dolů zlézají. Jestli rybí maso je, jak říkají, zdravé. A jestli zlato kočičí opravdu je pravé. Jestli nám na zimu kožich taky hodně zahoustne. A jestli se po smetaně opravdu tak tloustne. Jestli pak je nám příjemné, když nás někdo pohladí. A jestli tu naši kočku máme tolik rádi. Naše kočka ráda počká, než vrátíme se z procházky. Zvedne hlavu, skočí na plot, klade nám otázky. Jestli myši líp teď slyší, že se špatně chytají. Jestli stromy nejsou vyšší, když se dolů zlézají. Jestli nám na zimu kožich taky hodně zahoustne. A jestli se po smetaně opravdu tak tloustne. Jestli je nám příjemné, když nás někdo pohladí. A jestli tu naši kočku máme opravdu tak rádi.